Ahojte všetci, vítajte pri tomto videu. Dneska som tu so skvelými ľuďmi z Českej republiky a predstavia sa vám sami. Ahoj, ja som BH Nguyen. Ahojky, ja som Anička Šulc a to je všechno. Som dobrý na slovenském kanále. Yes! Počkej. Myslím. Já taky. No. Čo díši be. Ukrajina power, já jsem teraz povorozník a nedodělal jsem vysokou školu. Nevadí. No, děkuji. Aj tak ťa máme radi. Toto video sa nazýva čelovka alebo heads up po anglicky a ide o to, že každý z nás bude mať svoj charakter alebo nejakú postavu, postavičku a my vlastne budeme musieť hádať, že kto sme. Dúfam, že ste pochopili, ak nie, tak pochopíte počas hry. Lajkujte! Tipný je, že my víme vždycky, co je ten druhej a nevíme, co sme my a je tu úplne divný. Mega. Tari, ty sa pýtaš na seba, že co som zač? Toto, som toto a my ti budeme odpovedať. Hej, žijú? Ne. Áno. Čo? Aha, ne. Nie. Teď sa ptáte vy, ne? Som dievča. Ne. Som dievča? Nie. Ne. Som ja dievča? Áno. Žiju. Jo. Som reálna postava, ne fiktivní. Áno. Som umělkyně. Tady bych řekl, že áno. Ja bych řekla, že áno. Ale ne. Som ve veku 15 až 30 let. Jo. Áno. 20 až 30 let. Jo. 20 až 25 let. Jo. To je divný, kámo. Jsem se bál, že to uhádneš hnedka, víš. Jsem youtuber. Spíš... Teď co ty to robíš? To vlastně robíš? Můžeme říkat jen ano, ne. Jakože jsem teda svýš teda Instagrame. Ne. To ne. Máš ne. A na youtuber ano. To bude někdo z vás? Takže já se ptám na sebe. To znamená, že jsem... Není tam žádná věc, že ne? Že tam není věc? Ne. Takže tam je nějaká vymyšlená postava. Ne. Nemoc vymyšlená. Není vymyšlená. Vůbec není dobře. Vymyšlená. Som někdo známý? Ano. O, nějaký druh umenia? Ano. Som nějaký herec? Jo. Jo. To fakt? Aha. Som zo zahraničia? Ano. Som z Ameriky? Ano. I don't know, asi jo. Je britné. Mám do 30 rokov? Ne. Takže som vlastne nad, čiže ide ďalší. Ano. Prečo ide ďalší? Ano. Teda kluk. Iba to vieš, že som umělec? Ano. Som z Česka? Nie. Jsem český nebo slovenský youtuber. Ano. No jo. Já doufám, že to nejsem já. Doufat můžeš. Jsem to já. Jo! Kámo, já jsem si to myslela už od začátku. Fakt? Tyjo, tak to bude divný, když vyplivu svoje jméno. Tak si vyhrala asi, ale jdeme hrát dělej. Hej. No já jsem úplně třeba mimo. Nejsem vymyšlená postava, jste řekli, že ne? Takže jsem zvíře? Ne. Hrál jsem vo filmoch? Ano. Byly to nějaké komedie? Ano. Ano, fakt? Ano, yeah. Proč? Čo? Mi to nejde a vám to jde? Ne asi. Počkej. A je živý? Ne. Ne. Tak možno už tuším, no. Dobro, ďalej. Takže já jsem ze zahraničí. Jo. Jsem mladý? Ano. Pod 30? Ano. Takže z Evropy? Já nevím. Ne. Ne, podle mě. Teda nevím. Jsem herec? Ne. Jde tady. Jsem člověk? Tak co to je? Hej, jo, si. Vy mě máte té úplně. Jsi člověk. Jsem žena nebo muž? Ano. Ano. Takže jsem žena? Co? Jakoby... Kámo, tam bude nějaký psycho. Tam bude nějaký hermafrodit. Takže nevíte, jestli jsem muž. Existují taky ľudia, čo ještě... Ne, mlč! Jsem po smrti. Ne. Co Mr. Bean? Ne. Ale dobrý odhad, jakoby. Fakt. Špatný úplně. Vy to neumíte hrát. Nejsem herec. Ne. Tak jsem zpěvák. Mm-hmm. Jsem Justin? Ne. Proč jste se tak smáli, když nevíte, jestli jsem muž nebo žena? No, to by ti malo napovedat. Ale já to neznám, tu postavu, podle mě. Podle mě ano. Ne. No. Co? Ne! Jo, já vím, co to je, už no. Teď jsem to... No. Co? Moje budoucí dítě. Yeah! Ale to jste mi fakt napověděli jak dítěti. Ale to by se totiž nedalo hrát, ne, to by se protože nedalo. Tam nejsou žádný jakoby vlastnosti. Tak tohle jste zabili. Kámo, čo ti šíbe. Nahrává se to? Jo, 17,5. Okay. Bohužel asi minutu potom, ako som sa spýtala, či sa to nahráva, sa to nahrávať prestalo. Neznášam zákony schválnosti. Ľudia, máme tu druhé kolo a v prvom sa stala taká zlá vec, že sa vyplo nahrávanie, takže fakt sa ospravedlňujem. Ale Anička sa uhadla a potom aj ja, takže super a ideme na druhé. Ale to bolo to nejzajímavější.
Protože Míša řekla... Ne, nejlepší jsi to měl ty. Ne, já mluvím o tom, protože já jí dám, protože ty jsi nevěděla. Malou indicí, hrál v černobílých filmech. Charlie Chaplin! Okamžitě to věděla. Anička to uhadla potom už hned. Hej. Prostě podala šol. To by bylo, kdyby jsi ho neuhadla. Jdeme, první, tady. Žiju? Áně. Áně! Ne. Jsem děvča? Ne. No. Čo? Čo? Čo bolo? Som kluk? Áno. Som umělec? Ne. Nie. Som fiktivní postava? Ne. Znají mě po světě? Ne. No. My tě známe, tak. No hej. Takže ja som neživá postava? Ne. Ne. Takže som z Česka? Nie. Som jako bytost lidská? Áno. Jo. A som muž? Jo. Vždycky jsem chtěla být mužem. Jsem z Česka? Ne. Já už nemůžu. Jsem známý z zahraničí. Víc. Původem jsem ze zahraničí. Jo. Tak jsem lidská bytost? Já nevím. Já nevím. Ať mi to všechno přijde tak hrozně vtip. Tak co teda? Jsem lidská bytost? Bytost? Tak akože hey. Ano, ale ne. Ano, či tak počkej, jakože stvárňuji. Jo, takže ano. Lidská bytost vytváří touhle z toho postavu. Ano. Ano. Takže jsem hercem hraná postava? Myslím, že jo. Počkej, to už bylo něč. Ne, to bylo ano. Dobré. Jsem ano. Z dob, co nebyla televize. To ne. Nebo jo. No tak ale to je jenom Prokop. Já jsem na Google. Kámo, co jste mi to dali za věc, když sami tápete? A nevíte. Ne, ty máš jenom blbý otázky. No to já mám celý život blbý otázky. Tak se neptej. No, jsem chlapec a žijem. Hej. A jsem z zahraničia. Nie. Ako zahraničie myslím mimo Slovensko a Česko. Ne. Takže jsem vlastně zo Slovenska alebo z Česka. Dobre. Wow, dobrá logika. Jsem youtuber. Ne. Ale já jsem z zahraničí, tak. Jo. Jsem umělec. Mm-hmm. Jo. Jsem zpěvá. Ne. Jsou to něco jakože pověsti a báje, jakože nějaká legenda. Hej. Nepýtal jsi se ani na pohlavě, mám pocit. Co? No. Já jsem se ptal, jestli jsem muž, ale vy jste řekli, že jsme ženy. Nesi. Takže jsem žena. Ano. Ksena. Ne. Jsem mladší muž staděl. Hej. A z Česka? Hej. Jo. Poznajú ma ľudia cez internet? Áno. Jo. Som youtuber. Som taký, že veľmi známy youtuber? Ne. Jo, jsem reálná bytost? Ano. A nejsem teda umělec. Uh-uh. A lidi mě znají přes internet. Ne, no, neznají tě přes internet. Ale taky? Ale to je blbá otázka, ona si to myslí jinak. Jakože ze social media si myslí, no, že to myslí. No, říkám, že ne. Aha. Jsem herec. Ano. Ano. A jsem z Evropy. Ne. Takže jsou o mě filmy. No. A v těch filmech jsem hrdinka. Mm-hmm. Jo. Mám kořeny v jiném kontinentě, než je Evropa teda. Mm-hmm. No jo. Mm-hmm. Pokračujem já, ne? Jo. Som Prokop? Ano. Bylo jasný, že to uhádá. Takže mě znáte, jakože jsem udělal něco, co jako lidi prostě jako znají. Ano. A žiju? Ne. Aha. Hrála jsem Marvelovka. Ne. Jsem na něco symbol? Ne, asi nevím. Ne, spíš ne. Takže jsem z 20. století? Ano. Jsem záporná, teda jsem kladná postava? Ne. Mám za svoje herecké výkony nějaká ocenění. Jo. Je mi nad 30 let. Mm. Nemám manželku. Máš? Má, ne. Já nevím. Jsem nějaká čarodějka. Ne. Čary, máry, fuk? Ne. Tak dobrý, tak se teď to nebude vědět. Jsem válečná postava? Ne. Tak, já myslím, že Hitler. Ne. Jsem George Clooney. Ne. Nazdár. Jsem princezna? Ano. Jo, už to vím. Kolik je princezen? Fiona. Ne, ale dobrý. Já, že jsem záporná postava, nejsem válečná postava, ale lidi mě neměli všeobecně rádi. To se neřekla. Zase nebyly úplně hejty jako. Ne, jakože byli lidi, co tě velmi milovali a nebylo jich málo. Jak víš, zápalem. Jsem ze zahraničí. Ano. Evropa? Ne. Tak teď ty, Míša. Jsem herec světlý barvy pleti. Ne. Točili to i Češi? Ne. Nejsem z USA. Ne? Ano. Ano, nejsem co? Z USA. Není? Není z USA. Není.
Udělal jsem něco, co ovlivnilo třeba nás? Že? Úplně výrazně nějak. To ne úplně výrazně, ale v určitý sféře něčeho se to odrazilo. Já jsem herec Afroameričan. Ne, asi dobře, jsem... nápověda. Ne, já ti dám nápovědu. No, ale je. Takovou, co nepřijde na to, pozor. Dobře, tvůj pozor. Instagram. Pozor. Tvůj Instagram. Sure. Já se vzdávám, za mě, podle mě, tohle neznám. Dobře, tak se na to kouknu. Já, ne, se já se kouknu. Pocahontas. To znám. Slyšel jsem to jednou ve filmu Život na dálkový ovládání, klik. Oni si hráli na Pocahontas a to je všechno, co o tom vím. Nevím, kdo to je, jestli to je postava, nebo je, jsou to indiáni. Je to taká princezna. Já myslím, že jsou to indiáni. No, ona je. Tvoj Instagram. Já ti dám napovědu, červená. Co tam beleš? Červená tvůj Instagram. Míšo, tvůj Instagram. Tvoje červená. Na tvé Instagram. A jo, já vím, já budu ten rok. No. Já ho neznám určitě. Drogy? Jsou tam drogy? Ten, ano. Ten, no, ten. Pablo Picasso. No, ten, no, ne, to Escobar. Už je skoro tma. My jsme dotočili toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, hoďte like, napíšte komentár. Pozrite si videá na ostatných kanáloch. Máte to dole v popise. A tiež máte dole v popise sociálne siete týchto všetkých ľudí. Vidíme sa na budúce. Majte TikTok. Čau. A teď tie TikToky poďte ale natočiť. Yeah.